Vidím špinavý bílý boty. Snad mě nepošle pryč. Krásný den, máte na mě minutku? Dobře. Vidím, že máte sice krásný, ale špinavý boty. Sakra. Máme prvního. Umýváte si často boty? No moc ne, jak je vidět. Get all of the dirt out. What? Yo. Vítejte na našem civstánku. Chlape, dávám to do tvých rukou. Do tvých rukou vkládám jen. Ty lidi jsou ty boty fakt nestarají. Je to skvělý, takhle čistý boty jsem neměla, ani nepamatuju. No já si to myslím opravdu, když jsem je viděl předtím. Tady máte dárek. Děkuji. Máte stále čistý boty. Děkuji. Nikomu to neříkejte z produkce, děkuji. Pred malou chvíľou som si bol zobrať kávičku a stretol som tam jednu moju fanušičku, tak som si povedal, že ju vyťahneme a vyčistíme jej tenisky. Poďme za ňou. Sandrika! Sandra, čau! Počúvaj ma, nenájdeš si na mňa chvíľu času? Asi určitě ano. Počkej, najprv mi ukáž tenisky, aké máš? What is this? They are shoes, don't you have eyes? Skvelé, výborne. Vyčistím ti tenisky zadarmo, čo ty na to? Může být. Dobre. Tak poď so mnou, poď. Sandrika, ako môžeš vidieť, tento gaučík, ten je tu čisto pre teba, počkaj, ja ti ho pripravím. Fuj! Nech sa páči, toto je tvoj trón na najbližších pár minút. Je 10 z 10, ale nepoužíva cif. Tak, 5 asi. 2! Aký je to pocit pre teba mať akože čisté tenisky? Že je to, lebo sa tak hovorí, že je to hotovo? No tak už sa nemáme o čem rozprávať, čau. Vidím tady dvě krásné dámy, tak jedeme oslovit. Strašně vám to sluší, vidím, že máte krásné outfity, ale mám důležitou otázku. Co ty špinavý boty? Ježiš. Debilové. Zapovedz, koľko si za to vypýtame? Řekneš to ty nebo já? Řekneme to spolu, tú čiastku. Každý 5 euro. My sme pekne lacní. Kolik jim ty dáváš? 11 z 10 jsou. Výborně. Podle mě jsou ještě hezčí. Nechal bych se zaměstnat, děkuji. Ďakujem. Bolo mi naozaj cťou vyčistiť ti boty. No. A co ta faktura? To potom poriešime. Ďakujeme.